hlavní křižovatce značka. Jo. Mm. Šestkrát jsem se ptal lidi, ale nenajezdil ještě televize. Takový města velký. To je u nás normální s dopravním značením. A nebo mají rovně a ono to je doleva, jo, třeba. To jsem se s tím taky setkal, říkám, tak to nějak to má to značení